Tak ahoj, studenti! Já jsem Zdenek Polach a tohle, to je Matýsek. Jo! Yeah. A dnes vás budeme učit, jak se stát břichomůvcem. A vlastně i tebe, Matýsku. No, opravdu. Tvoje kamarády, dědu Aloise, Sergeje, medvěda Garyho, Papouška, Lady Gaga, Žabáka, Frogyho, samozřejmě, Pepíčka, Opici Judy sloníčka Dumba a Deža. Hm? Aha, to zní do tře. A při se může stát každý? Ano, v podstatě kdokoliv. Jediný, co musí dělat, je trénovat. Opravdu? Opravdu. Tak jdeme na to. Na lekci číslo jedna. Hele, Matýsku, jako první se musíš naučit, v jaký pozici budeš mít tvoje ústa. Co to znamená? <laughs> Hned ti to vysvětlím. Spoj lehce tvoje zuby. Ty jsi se zvláštnil. Já nenám žádný zuby. <sighs> tak dobře. Tak spojil ty tak, aby tam byla lehká mezera. Jo, tak jo. Takhle. No. Ano. Zlehka otevři tvoji pusu. Zlehka. Aha. A uvolnit svůj jazyk. Dítě, já nenám žádný jazyk. Ty trdlo. No dobře, tak studenti. Ústa lehce otevřená a jazyk uvolněný. Jo, jo. Hm, tak a teď se budeme učit tu lehkou abecedu. Pro břichomůvce. Aha, tu lehkou abecedu. No ano. To budou písmena, jejich zvuk můžeš vydávat, aniž by si pohnul tvojemi ústy. A jaký to jsou? Hm, no to jsou ty, ty jsou teďka na obrazovce. Já je nevidím. Ty je nevidíš, ale studenti je vidí. Takže, studenti, začněte číst písmena, která máte na obrazovce. A nezapomeňte mít ústa v pozici, kterou jsme se naučili. Takže písmena. C, D, E, G, H, I, K, L, N, O, Q, R, S, T, U, X. Ano, takže se soustřeďte. Ústa zlehka otevřená, zuby blízko u sebe. V případě, že máte zuby, tak jdeme na to. Připravení? Tak jo, stolečně snáte sen. A, C, D. Počkej, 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 tvoje ústa se pohnula. Aha. Soused se? Ještě jednou, uvolněte se, nehýbat ústy. Jasný? Mhm, mm jdeme na to. No, kamaráde. Nebylo to špatný. Na to, že jsi začínal, tak to nebylo špatný. Ale musíš ještě trénovat. Jasný? Jo, tak jo. Tak další lekci. No, ne, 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 kamaráde. Ne, no ne. Teď musíš trénovat. Trénovat? No ano, jasně, o tom to je. Aha, a jak dlouho? No, jak dlouho? Minutu? Ne, ty je, ale ne. Aspoň půl hodiny a každý den? Každý den? No ano. Chceš být dobrý? Chci. Tak musíš trénovat. Tak jo. Najdi si nějaký zrcadlo. Zrcadlo? No ano, najdi si zrcadlo, abyš trénovat. Přesně to, co jsi mi teďka řekl. A věř mi, že za několik hodin tréninku budeš moc vyslovat písmena tak, že si tvoje ústa ani nehnou. Tak, studenti. Pěšte přeze zrcadlo? Tak jo. A, če? C... Ústa! Ale já se to asi nikdy nenaučím. Jestliže jsi byl dobrý, musíš trénovat. Já se z toho sklášním. A ty Co? Co to máš na ruce? Já jsem hřil a trošku jsem se řízil do tostu. No co šikovný po tobě. Tak a studenti. Nazdár studenti, a jak jsem říkal, to. <svěději> <svěději> <třižději>